Startovní číslo 51, o poznání civilnější, provedení vozu, jedná se o Peugeot 205 GTI, nicméně s velice šikovnou posádkou Michal Červenka a Martin Ševčík. Řada fanoušků na letošní Vyškovské rally těší. Vydrž chvilku. Thank you.
Peugeotem 205 GTI dosáhli vynikajícího výsledku Michal Červenka a Martin Ševčík. Skončili na Vyškovské rally 34. absolutně a máme je na druhé pozici ve třídě 18. Tak pánové, pojďte k nám, pojďte si pro poháry. Já pokud si dobře vzpomínám na Valašskou rally, tak Michal Červenka na Valašce zůstal jenom o několik vteřinek, desetinek za Petrem Vrajem. A když se dívám do výsledku Vyškovské rally, tak zde opět vidím pouze 3,4 desetiny vteřiny, které Michalu Červenkovi na Petra Vraje scházely. Přesto vynikající výsledek pro tento vůz, dojet na 34. místě ze 103 účastníků a v obklíčení vozu R2.